A druhou holku mám vdanou už, tam už je 20 let v Holandsku a ona právě má teď 8letou holčičku. Tak mám velkou radost a chtěla bych víc těch vnuků, ale už ani jedna nechce. A má Holanděna? Ta má Holanděna, ano. Má Holanděna. No jestli budeš každý den chrápat do 11 hodin, tak nic s tím nenaděláš. Co? Nesmíš každý den chrápat do 11 hodin. Jestli chceš nějaký vnoučata, tak od rána od 7. Dík, abych si stihla Tak. své pořady. Začíná to o 8:45 Radiem Vatikán, to musím stihnout, tak to si dávám budík na 8:30. No to děláš dobře. Abych ještě si skončila většu rada, si lehla, ještě si to poslouchala. A co dělají to město? To všechno z Vatikánu, všechno. Jako, a je to, No. ty jsi modlíš po Vatikánu? Ano, Církevní. Nikdy neřekla. no Radio Proglásník taky. Ano. To mě řekne. Ty se u toho modlíš, protože do Však smrti máš co dělat, abys ty hříchy zvládla. tak jde i se mnou do kostela a říká, jak jsi to říkala minule. Já už se i cítím lepším člověkem, jak jsem tady No s je. tebou. Tak vy přijeďte, budete se tež To můžete i do Luhačovic, můžete i se mnou jít do kostela. Tam to znám, protože jak jsem tam na nějakém tom léčení, nebo jsem tam na rekreaci, tak tam máte krásný kostel, krásný, nový, je, já nevím, teď 15, nebo jak To jo, já ho znám. Tak dobrý? Jo. Co chtěla ještě říct? Ne, já jsem Casio, Jo. jako všechno. Všechno, jo. Tak Mirko, na hlas. Moc nepovím, protože je to všechno stejné, už 42 let, že jeden kluk měl 41, druhý má 630 nebo 6 asi. No a mám 2 čerstvé vnuky a to je asi všecko. Jeden má 3,5 a jeden bude mít rok. Krásné. Když to zestručnila hrozný způsobem. No ale víš co, k doktorovi chodím, pardon. Ona nebere ani jeden prášek. A to je starší než já, no to je vrchol. Takže Mirko, vy počítáte neplodný dny. Je to tak. No když nebere žádný prášek. Prášek jako třeba na vysoký Jo tlak a tak, takové. no jiný prášky. Ještě ani nedosvají. Ty si asi nepravíš. Ty si to děláš prču. No to myslí vážně, prý. Taky věci na tebe někdo. 86 máme tady takové. Keca. Říká, že kecáš. To je vědečné. Teda babka říká, moja matka, ta taky nebrala prášky. Oni, aby se jí zbavili, tak jí dali prášek na ředění krve. Víš, jako ten anopilin ještě tenkrát jako to. A potom jakýchsi vitamínů, že no tak beru prášek. Hořčík, vápník, zinek každé ráno. Takže to... No takže nemám, a naši taky. A k čemu pivojce? No tak já mám pivo radši. Pivo má. No a tu slivovici taky možná. Taky. Taky můžu. To se roztahují dcery, že? Ani to není vidět, že to Co mě pomluváte? Takže dobrý. Všecko? Co jsi se chtěla, já už jsem to spolkla. Povídej. Je řada na tobě. Jestli... Libore, ty jsi Tolku stopni. nespí. Ty jsi stopni. Jasně, Postav se. chlapi budou stát. Libore, stopni se, ticho. Ticho. Mám 2 děti Nekuňkej. a Pavlínu, ta žije ve Štamberku a Pavlína prostě učila na obchodní akademii v Kopřivnici, pak byla 10 let s doma, protože u toho staršího byla leukemie, tak byla 3/4 roku ležela v nemocnici a střídal se její manžel co měsíc a ona byla měsíc a půl, měsíc a tak dále a nakonec se to
dobře to dopadlo. Nepodkývej si hlavu, Liborku. Chodí do 8. třídy, ten druhý je ve 3. třídě, no a závodně kdysi hrála volejbal extraligu a učila potom rok učila na základní škole a potom Alexej povídá, Pecko, a já se tě opravdu musím vážit, protože 41 let učit na základce a zůstat normálně, to je výkon. Jo? No, učila potom, pak nastoupila do Nového Čína, byla konkurzu a vyhrála ho, byla 3 roky tam učila a protože minulý rok, protože byl malý počet dětí na Gimplu, tak 6 lidí muselo odejít. Ona šla na půlúvazek a letos znova chtěla jít na půlúvazek a byla mezi těma 3, že musela odejít. Tak je momentálně doma. No. Její manžel dělá místo starostu ve Štamberku. No a... Hlava. Rozlišovat tóny, to teda barvy a obecně detaily. I starý člověk může vykazovat vysokou intelektuální kulturu projevu a obory, které celý život studoval, může právě díky tomu dovést ve stáří k virtuózii. Protože to je perfektní. Prosím tě, zopakuj ještě o tom malém, jak to mládí. Jo, když jsem byl malý, byl jsem namyšlený, ale teď už nemám chybu. No, tak já myslím, že to asi tak bylo, ne tak. Já si myslím, já mám odivky schované právě její vymyšlenosti. Jo, tak je to na takových útržcích papíru a vždycky se tím moje rodina strašně baví. A jedno z toho je, že Jitka nakreslila na takový, fakt to byl nějaký cyklostylovaný papír, jo, a Jitka na to nakreslila nějaký hrob, pomník a napsala k tomu, až umřu, chtěla bych mít na hrobě ptáčka, jařabáčka a živou vodu, abych mohla vstát z mrtvých. Ale já to něco řeknu, když jsem vzpomínala na ty, kdo už mezi náma žijícíma není, tak stejně díky tomu, jak člověk teďka má čas a brouzdá po internetu a dovídá se věci, které v životě ani si nemyslel, že něco takového může existovat, což doposavat vlastně ani třeba není potvrzeno. Já fakt začínám věřit na to, že někdy někdo, a že oni jsou i tady, že takovej ten Ruda s Milanem, oni tady někde popíjí, drndají do toho keca. No, víte, já si fakt myslím, že ten život nemůže končit jenom tím, že člověk teda odejde, takže opravdu, kdo ví, a moc bych si to přála samozřejmě, abych teda věděla a žila dál, no, vidíme v jaké dimenzi, v jakém prostoru, nebo kde vůbec. Dneska v globalizovaném světě to člověk ví, jak všechno vůbec je. A ta věda, že... Vymoc čtete. Konec. Vymoc čtete. Stáří ta informovanost, zájem o informovanost roste, protože říká mojí ženy, co furt čumíš na ten seriál? A ona mi říká, chci být informovaná. Nejhorší na tom je, že ty nevíš vlastně, proč ona na to kouká. Když se jí na to tak ptáš, to bych měl vědět ve svým věku. Honza. No, tak já nevím. Já už jsem všechno řekl minule. To jsou problémy potom. Už to zopakuji. Máme 4 děcka, 8 vnoučat, poslední kluk je svobodný, bezdětný, ty 3 předcházející holky mají svoje děcka, svoje rodiny a ten nejstarší vnuk mě bohužel strašně naštval, protože ač velmi nadaný, studijní typ, který rukama moc neumí dělat, ale studijní mu to jde, gymnázium perfektní, na výšce se po 2 letech na to vykašlal, protože ho tatínek neplatil
A přišel a dědo, já jsem to přerušil na rok, protože nemám peníze. Říkám, ty vole, ne, to jsem neřekl, ty vole. Ty synku, prostě to přerušil, nechci za dědou dělat vidět teda eventuálně sanovat za určitých přísných podmínek. Tak on to prostě přerušil, ať výsledky měl dobré, velice dobré. No, dělal strojárnu v Brně, VUT. Tak to je jedna věc. Pak další děcka jsou, bych řekl, víceméně povedené, kromě jednoho vnoučka, který je poloviční autista od té druhé dcery. S ním se nedá domluvit, on se zapškne, nepovolí ani tak. Je to těžké, chodí do 4. třídy, no, je to taky problematický synek, jinak zdravý, všecko dobré. Nevím, co s ním budeme dělat, no já dělat nic, rodiče. No. Takže to je tak... A nechce chodit do školy? Ale jo, ale že ho tam holka bije a to jsou také blbosti, jo, tak... Jo, jakože... A jenom teďka v té 4. třídě? Ale on jak živá, on byl jako vždycky tak, on neposlechl, on neudělá to, co je nařídí. A jako doma, že jo, ale tady to neuklidí, u nás to neuklidí, ale tam jako doma, že jo. To žádné děcko nemělo taky problém s tím. To jako, až zdravý, silný, všecko, a on se bojí holky, že mu nafackne, nebo že ho kopne pod koleno, no, tak já nevím, no. To je těžké, no. To jako... To, co ještě děláš, nebo neděláš? To, s tím neděláš vůbec nic, to je... Jeho brácha první byl bezproblémový, až po 2 letech přerušil